tady už sedí Mirek. Mirek, Mirku, odkud jsi přijel? Z Českého Těšina Žukova, hlavního Ebenezeru. A co jsi pro nás připravil? Chariots of Fire, skladba Evangelice. Chariots of Fire, třeba půl minuty to trvá. Dobře, a já jsem se chtěl zeptat posluchačů, jestli víte, z jakého filmu je tahle píseň? Evangelis. A film? Ohnivé vozy. Ohnivé vozy, přesně tak, takže... Chariots of Fire. Dobře, takže velký potlesk pro Mirka, který dostal odvahu a já jenom vám chci říct, abyste pozbuzovali ty, kteří se tady rozhodli přijít na tohle pódium, protože to není jednoduché a tak potom, abyste ji ocenili svým potleskem všechny účinkující. Takže dávám pódium Mirkovi. Děkujeme Mirkovi. Jo, díky moc. Opravdu si zaslouží potlesk, protože... Vystoupit tady není tak jednoduché.